Tak, jestli máte Bible, Titus, kapitola 1, kniha Titus, kapitola 1, Bible jsou i na stolech, na oknech, nebo taky ten text, který budeme číst, je v bulletinu. Titus, kapitola 1, dneska budeme od 5. verše. A dneska se budeme bavit o vedoucích. Dneska se budeme bavit o vedoucích v církvi, budeme se bavit o tom, proč jsou důležití, proč byste za všech okolností měli mít rádi, na rukách nosit, obdivovat a tak dál. A budeme se bavit o vedoucích a budeme se bavit o tom, jak mají vedoucí v církvi vypadat. A možná si říkáte, já nejsem vedoucí, tak co mě to zajímá. Je to důležité, protože Bible o tom mluví, je pro nás důležité vidět, proč vůbec církev má vedoucí. A Bible tráví hodně času nad tím, jak by měl vedoucí vypadat. Což je pro nás dobrý vědět, nejen proto, že máme vedoucí, ale taky je to pro nás dobrý vědět, aby jsme věděli, kam máme směřovat. Nenutně, aby jsme byli vedoucí, ale víme, co znamená, když křesťan roste a roste někam. Tak o tom se budeme bavit dneska. A než začnu, začneme tímhle. V posledních letech v církvi je tak trochu boj o tom, jestli má církev být organická nebo organizovaná. Jo? Organická nebo organizovaná. A lidi se ptají na otázky a hodně různých lidí, kteří se snaží zakládat církev nebo dělat nějaký církev v různých městech, se ptají na to, má být církev víc taková organická věc nebo organizovaná. Má být více organická věc v tom smyslu, má být taková přirozená, potkávat se v obyváku, hlavně nemít žádné struktury, hodně boj proti strukturám v poslední době. Vedení v církvi je bráno spíš negativně od lidí z církve, spíš negativně, většinou je spojovaný s nějakým zneužitím moci nebo nějakým selháním. Včera to můžete v České republice tuhle formu církve organickou můžete vidět v nějakých domácích církvích nebo v buňkovým hnutím, kde se říká, církev měla být více organická, vysoká free, taková, dneska hodně frčí bio, že jo, bioprodukty, je to taky prostě víc přirozený, není to taky prostě umělý, tak církev měla být taky taková. A hlavně problém je s vedoucíma, že jo, musí tam, vedoucí to musí dělat pro peníze, jestli to dělá, a vedoucí to je jenom prostě znak toho, že se zneužívá moc, že někdo prostě jenom chce ostatním říkat, co mají dělat, ale my budeme mít v obyváku církev, v diskuzi, u kafe, někde v kavárně a taková církev, taková je víc taková autentická, víc taková free a zastánci tohoto hnutí tvrdí, že takhle to bylo od začátku. Jo, že církev se setkávala po domech nebo na místech, které měli, neměli moc struktury, prostě žili život. Prostě žili život a my jsme se teďka od toho oddálili. A prostě to bylo víc free. Někdy se vytrhávají verše z kontextu, že jo, tam, kde se dva nebo tři lidi sejdou, tam bude Bůh uprostřed nich a tohle, prostě tohle je popis církve, což není popis církve. A na druhou stranu, lidi v České republice je pravda, že mají před sebou představu církve spíš jako obrovské instituce. Obrovské firmy, která má svoji velkou hierarchii, lobuje za svoje zájmy, jediný, co chce, jsou peníze a mezi těma řádama a hierarchii, kdo by se měl vyznat? Kdo by se měl vyznat, tak vidíme, že církev reálně zneužívá svoji moc, že vedoucí v různých místních společenství zneužívají svoji moc. A otázka je, má být církev organická, víc taková free, nebo má být organizovaná? Má to být organizace, instituce, někdy se říká, takým asi hanlivě, že církev jenom instituce, která prostě, nebo mafie se někdy říká. Má být církev organická nebo organizovaná? Že máme být víc spíš jako hippies nebo jako úředník? Vypadá, že máme jen tyhle dvě věci na výběr. Že jo? Máme být organiští, že jo? Jíst jenom biověci, církev maximálně v kavárně, s výběrovou kávou samozřejmě. Nebo máme mít obrovskou budovu a hierarchii a všechno. To, co v Bibli vidíme, není nutně ani jedno. Nevidíme církev, která by měla na všechno pravidla, že v Bibli dokonce nenajdeme ani strukturu toho, jak by měla být bohoslužba. Není ani popis přesně takhle, tohle byste měli dělat, když se sejdete. My máme na různých místech, co bychom měli dělat a my se snažíme poskládat ty střípky dohromady, aby jsme vůbec věděli, co máme dělat. Zdá se často, a je pravda, že Bible prostě odpovídá na život lidí, kteří se snaží jít za Bohem, snaží se žít spolu a je tam určitě tahle organická část, kde církev žije různě, nemá vždycky stejnou budovu, neschází se vždycky na tom stejném místě, nemá vždycky ten stejný formát. Zároveň to neznamená, že by církev nebyla organizovaná.
že by církev nebyla organizovaná. V Novém zákoně máme spoustu věcí o tom, jak se mají věci dít, že křesťané by měli dávat prioritu spíš na tohle, ne na tohle, že jak se mají scházet, je takhle, ne takhle, mají si dávat pozor na tohle, ne na tohle. A navíc v církvi jsou ustanovaní vedoucí a pomocníci. Církev od začátku má svoji strukturu. Je organizovaná. To, co vidíme v církvi, není jenom organismus, není to jenom organizace, co v Bibli ve skutečnosti vidíme, je úplně jiný zvíře. Tim Keller tomu říká, je to organizovaný organismus. A říká, my rosteme, my se adaptujeme na to, co je venku, děláme věci flexibilně, děláme věci jinak, mluvíme jazykem, který mluví lidi okolo, což neznamená, že adaptujeme to, čemu věříme, to zůstává, ale adaptujeme, jak to komunikujeme, jak se setkáváme, kde se setkáváme, ale zároveň máme strukturu. A o tom je náš ten dnešní text, od toho verše 5 až do konce té první kapitoly. Toho cílem tohle krátkého listu, tenhle dopis má 3 kapitoly, jo? Titovi má 3 kapitoly. A ten cíl není stanovit pravidla, jak přesně by měla velká instituce fungovat, nebo jak by měla velkolepá církev existovat. Ten cíl není vytvořit obrovskou církev, která má všechno pod kontrolou. Tenhle dopis má být skutečnou pomocí lidem, aby žili víru, kterou říkají, že mají. A to neznamená, no, tak super, máte víru, běžte do lesa, obejměte strom, lehněte si na záda, dívejte se na to, co vám připomíná ten mrak, žijte s Bohem, buďte free. Ne, takhle to není. Znamená to, že ten text začíná, že mají ustanovit v jednotlivých církvích, v jednotlivých městech, v jednotlivých společenstvích vedení, který má pomáhat lidi vést, dávat si pozor a střežit pravdu, která jim byla svěřena, protože prostě lidi kolem nich jim budou vykládat všechno možné, každou možnou lež a oni potřebují stát pevně na tom, čemu věří a podle toho žít. Proto ten text dnešní začíná takhle. Verš 5. Pavel píše Titovi, který je tam vedoucí na Krétě, o tom jsme mluvili minule. On říká, proto jsem tě zanechal na Krétě. Proč? Aby zdal do pořádku to, co ještě zbývá. Co zbývá dát do pořádku v církvi? Ustanovil v jednotlivých městech starší, jak jsem ti přikázal. Jo, starší, jestli jste v církvi poprvé, starší je, není jenom věkem, starší je přezdívka pro vedoucí v církvi. Že jo, my říkáme, my jsme to možná už přejeli tak automaticky, že v církvi se říká vedení staršostvo. Jsem přemýšlel, jak to zní člověku, kdo není věřící. Já si pamatuju, že když jsem nebyl věřící, tak mi to znělo jako indiánský vedení. Staršostvo. A je pravda, že v 60. letech v CBčku ještě byli na plno staršostvo, jak jsem se dozvěděl, že byly věšáčky na dýmky. Už dneska už nemáme. A každopádně, tohle byla strategie, že jo? Někdo říká, církev od začátku byla organická, žádný struktury, žádný vedení, jenom se prostě žil život, všichni se měli rádi. A tak to není. Takhle to bylo od začátku. Že poslouchejte, tohle je Pavlova strategie, tohle říká Pavel, já vám přečtu úryvek ze Skutků 14, jo, což je začátek první církve, moc jakoby v historii dřív v církvi jít nemůžem. A tam se píše tohle. Tohle je Skutky 14, verš 21. Když onomu městu oznámili evangelium a získali dosti učedníků, vrátili se do Listry, Ikonia a Antiochie, do dalších měst, ve kterých taky sdílili evangelium. Upevňovali duše učedníků, pozbuzovali, aby setrvávali ve víře, říkali, že musíme skrze mnoha soužení vejít do Božího království a v každém sboru jim ustanovili starší a v modlitbách z posty a svěřili pánu, v něhož uvěřili. V každém sboru jim ustanovili starší. A Pavel říká Titovi, ustanov v jednotlivých městech vedoucí, starší. Tak to byla praktika vždy. Starší ne starým věkem, ale úřadem, proto se musí ustanovit. Jo, některý překlad říkají ordinovat, že? My to říkáme v církvi, používáme někdy slovo, že ordinovat, že někdo ordinovaný, že ustavený někým jiným. Tohle taky, tohle ten verš 5, buďte tam se mnou, abys ustanovil v jednotlivých městech starší, znamená, že je pluralita vedení. V jednotlivých městech jsou starší v množném čísle. Není jenom jeden vedoucí, není jenom jeden, co všechno ví, co na všechno má odpověď, není jenom jeden, co sedí na trůnu v té církvi, má korunu se svým jménem, já jsem ten vedoucí.
Ne, tohle místo už je obsazené, to už má Ježíš Kristus, ten sedí na trůnu, ten má svoji korunu. V jednotlivých zborech jsou starší v množným čísle. Pluralita vedení, v tom věříme. Od začátku mají jednotlivé místní společenství ustanovou strukturu, mají ustanovené vedení, které je složeno z několika mužů, který vytváří vedení. Tohle je prostě novozákonní realita. Já moc nerozumím tomu, abych se přiznal. Tomuhle boji proti vedení. Já chápu, že lidi nejsou dokonalí a církev zažila plno zneužití moci, tak možná jako jakákoliv jiná organizace. Myslím, že jsme toho svědky v České republice. Je to hodně to, jak se zneužívá vedení, nebo jak když má někdo pozici. Neznamená, že je úplně nejlepší člověk, jenom protože má nejlepší místo, že jo? A možná ta reakce je, viděli jsme zneužití moci, vidíme, jak se vedení zneužívá, vidíme jenom prostě, jak někdo třeba používá svoje pozici, aby šikanoval ty, co má pod sebou, tak se to úplně zbavme. Ale tohle prostě není novozákonní realita. Pavel píše jiné církvi do Filip, tohle je pozdrav všem svatým v Kristu Ježíši, kteří jsou ve Filipech, a také biskupům a diakonům. K tomu slovu biskupům se ještě vrátíme. Církev má svou strukturu. Ve Skutcích 20 je napsané tohle. Z Milétu poslal vzkaz do Efezu, další město, a zavolal si starší církve. A řekl jim tohle. Dávejte pozor na sebe a na celé stádo, v němž vás Duch Svatý ustanovil za strážce, abyste pásli Boží církev, kterou si získal vlastní krví. Tohle je Boží věc, tohle Duch Svatý dělá. Duch Svatý ustanovil vedení v církvi. První Tesalonickým 4 říkáme, žádáme vás, bratři, žádáme společenství, abyste uznávali ty, kteří mezi vámi námahavě pracují a jsou vašimi představenými v Pánu. A napomínají vás, převelice se jich v lásce važte pro jejich práci a žijte mezi sebou pokojně. V Židům 13.17 se říká, poslouchejte své vůdce a buďte poddajní, neboť oni bdí nad vašimi dušemi jako ti, kdo budou vydávat počet, ať to mohou dělat s radostí a ne se vzdycháním, neboť by vám to nebylo k užitku. V 1. Timoteovi 5 říká Pavel tohle, starší, kteří zastávají dobře svůj úřad, jsou hodní dvojicti, zvláště ti, kteří se namáhají kázáním a vyučováním. A ty to říká, proto jsem tě nechal na Krétě, protože to, co ještě zbývá ustanovit v církvi, je vedení. To tam ještě není a je potřeba, abys to udělal. Tak, vedení je důležité. Jdem dál. A tohle potřebujeme slyšet my. Proč? Protože my máme tendenci si myslet, že na to křesťanství, na tu víru jsme sami. Jo, to vedení a ta role toho vedení v církvi není, aby ti přesně organizovali život, aby ti jenom dávali rozkazy, kde se co musí uklidit, aby od tebe brali peníze. To vůbec není pointa toho vedení. Ta pointa toho vedení v Novém zákoně je, aby to vedení pomáhlo tobě žít s Bohem a pro Boha. Že v Americe se říká, my to moc nepožíváme ten termín, ale že to vedení jsou pastoři. Že jo? V tom smyslu, že mají vést stádo, že mají pomáhat, aby bylo kde, co jíst a kde jíst, aby lidi viděli, odkud mají čerpat. To je ten úkol vedení. A my možná máme tendenci, a na internetu tohle mi lidi píšou furt. Já, můj Bůh a můj pokojíček. Ale tohle není novozákonní křesťanství. Novozákonní křesťanství je ty a společenství. Ty uvnitř společenství. Vždycky. Jdeme dál. A teďka Pavel řekne, ustanou vedoucí a on jim řekne, jak by měli vedoucí vypadat. A možná, když tohle budeme číst, tak můžeš přemýšlet o tom, jak někteří vedoucí podle tebe nevypadají nebo prostě se úplně přesně nekvalifikují, ale zkus přemýšlet sám o sobě tady v těchto, on mu řekne charakteristiky dospělého křesťana. Zkusme přemýšlet sami o sobě. Tak on řekne tohle. Koho máš ustanovit vedoucím? Verš 6. Je-li kdo bez úhony, muž jedné ženy, jenž má věřící děti, jemuž se nedá vytknout prostopášnost nebo nepodajnost. A ještě verš 7 řekne, nebo biskup musí být bez úhony. Jo, tohle slovo biskup, možná k tomu ještě řeknu pár slov. Bible primárně používá v Novém zákoně, Bible v Novém zákoně napsané řecky a používá dvě slova pro starší. První je presbyteros, nebo presbyteroj v množném čísle, což znamená doslova starší. Jo, to máme, znáte presbyteriánskou církev. Presbyteros znamená starší.
A pak používá tohle druhé slovo, to je episkopos, čiže máme to slovo biskup nebo episkopoi v množním čísle. A to český studijní překlad, který máme před sebou, překládá slovem biskup, což může být matoucí pro nás, protože tohle slovo používá římskokatolická církev a většinou to znamená jeden, co má na starost velkou oblast, ten hlavní pohlavár. A ČSP je to překlad taky jako biskup, protože český studijní překlad máme z apoštolské církve, kde tenhle úřad taky mají. Ale tohle slovo v Novém zákoně je synonymem ke slovu starší, vedenic. Nový zákon ho používá záměně. Tohle slovo není křesťanský slovo, tohle se použilo daleko před křesťanstvím. Episkopos znamená dohlížitel, dozorce, vedoucí. Ano? Zaměnitelný slovo, on řekne, ustanov starší, neboť biskup má vypadat. Jo? Je to stejné slovo. Takže, jdem dál. Já přečtu tu kvalifikaci, jak by mělo vypadat a pak to projdem spolu. Jo? Dneska to bude nadlouho, tak se připravte. Neboť biskup musí být bez úhony jako boží správce, ne samolibý, ne popudlivý, ne pijan, ne rváč, nezištný, ale pohostinný, milující dobro, rozvážný, spravedlivý, zbožný, ukázněný, musí se pevně držet spolehlivého slova, jak bylo vyučováno, aby byl schopen jak povzbuzovat ve zdravém učení, tak usvědčovat odpůrce. To řekne Pavel Titovi, ustanov vedoucí a vedoucí mají takhle vypadat. Co to znamená? První je, co chci, abyste viděli, nebo jestli si píšete poznámky, je tohle. Jedna věc, která je tady patrná, a je taky patrná z druhé pasáže hlavní, kde se mluví o vedoucích, což je 1. Timoteova 3, je ta, že se vedoucí nevybírají až tak podle dovedností, ale podle charakteru. Že se vedoucí v církvi nevybírají až tak moc podle dovedností, ale podle charakteru. To neznamená, že dovednosti nemůžou hrát roli ve výběru starší nebo vedoucího, ale rozhodně nehrají primární roli. Charakter před dovednostmi. Vedoucí v prvé řadě nejsou ty nejnadanější křesťani, ale dospělí křesťani. Pojďme se podívat na ty jednotlivé věci v rychlosti, o čem Pavel mluví. A znovu, když budu číst tyhle kvalifikace, tak můžete přemýšlet sami o sobě. Mám v téhle oblasti růst. Jo, nepřemýšlejte o ostatních lidech, jako oni v tomhle nejsou dobří jako vy. Já. První, co řekne, je tohle. Vedoucí má být muž jedné ženy. Muž jedné ženy. Tohle nutně neznamená, že vedoucí musí být ženatý. Tohle není nutné podmínka pro to, aby někdo starší byl. Možná ten text trochu předpokládá, že bude. Ale stejně jako v dalším slově, že má mít věřící děti, tak to neznamená nutně, že musí mít víc jak jedno dítě, protože tak říká děti v množném čísle. A je to princip. Je to princip. Tohle je věrný muž. Jestli někdo chce být vedoucí, tak musí být věrný muž. A musí to být vidět na jeho životě. Musí to být vidět na jeho životě. Tohle je věrný muž. Prokazuje svou věrnost nejen tak, že to o sobě říká, já jsem věrný, ale že se tak taky chová. Jo, nemá přítelkyni na straně někde. Nemá vztah na internetu s někým, nějakou holkou, která není jeho manželka. Tohle je muž jedné ženy, je to věrný muž. Další ten text říká kontroverzní věc trochu. Říká, má mít věřící děti. No, pojďte tam se mnou v tom textu, má mít věřící děti. Trochu kontroverze, co se týče tohoto textu, jak může člověk docílit, aby jeho děti byly věřící, není to přece mimo jeho kontrolu. Já vím, že třeba v církvi... Jeden náš kazatel, kterého máme rádi v Americe, se jmenuje John Piper a jeho děti, vynikající kazatel. A nejvíc mu zlomilo srdce, když jeho syn veřejně odstoupil od křesťanství. Jo, teďka dokonce točí videa proti křesťanství a všechno možné. A John Piper přišel před kazatelnu a řekl, že jestli si sbor myslí, že by měl odstoupit jako kazatel, řekně po 30 letech, jako jo, co tam kazatel byl, věrné služby, že kvůli tomu odstoupí. Na základě tohoto textu. Já si říkám, jak tohle může být kvalifikace, protože sám ten starší nespůsobí, aby někdo byl věřící, že Bůh dává víru lidem. Tohle slovo věřící se dá přeložit i slovem věrný. No, by byli věřící, může znamenat i věrný. A myslím, že to je ten případ tady. Pointa je, ne že přesvědčím moje děti do víry, ale že vedu svoji rodinu a ty, co bydlí pod mojí střechou, dobře. Řekne, má být svoji rodinu. Tahle kvalifikace v tom paralelním textu, v tom 1. Timoteovi 3,
Zní takhle. Má dobře vést svou rodinu a udržovat děti v poslušnosti ze vší počestnosti. Neumí-li někdo vést svou rodinu, jak se bude starat o Boží církev? Jo, ten důvod tady v tomhle textu, který Pavel dává, aby děti byly věřící nebo aby byly věrní, není, aby nebyli nějaký nevěřící ateisti, ale ten, když tam podíváte se mnou, to je ten verš 6, jenž má věřící děti nebo věrné děti, jemuž se nedá vytknout prostopášnost nebo nepoddajnost. Ne hereze, že se jim nedá vytknout, ale nepoddajnost. Má mít vychovaný děti. Ta pointa je pořád. Podívejte se, jak to dělá doma. Když chce někdo dělat, a to je princip, kdykoliv někdo budete hledat někoho vedoucího, nebo budete chtít, aby někdo něco dělal, podívejte se, co ten člověk dělá, než mu řeknete, aby něco dělal. Když člověk nic nedělá, svůj dům prostě úplně rozhazuje peníze všude, kde může, prostě dluží všude, jeho děti jsou prostě úplně mimo, nestará se o domácnost, jak může víc někoho dalšího? Jak může dělat něco dalšího? Že Jordan Peterson slavně říká, že jestli chceš změnit svět, tak si nejdřív uklid pokoj. Podobný princip, to má z Bible. Podobný princip, jestli chce někdo něco dělat, tak co už dělá, jak se stará o ty věci, co už má, jestli chceš někomu něco svěřit velkýho, je věrnej v tom malým. Vede svoji rodinu dobře. Jdem dál. Bezúhony. Bezúhony, co to znamená? Bezúhony znamená, nedá se mu nic závažného vytknout. Že stará se o církev dobře. Není nic závažného, co by někdo mohl přednést před církev, co by ho diskvalifikovalo z té pozice. Co by zkazilo jí reputaci nebo reputaci evangelie. To neznamená dokonalý. Bezúhony neznamená, že vedoucí by neměl mít žádnou chybu. Že kritizovat někoho, kdo má zodpovědnost, je jednoduchý. To je... Máme hokej, fotbal a kritika. To jsou český národní sporty. Jo? Já slyším pořád o sobě, že dělám něco blbě. Že něčemu nerozumím, že bych to měl přestat dělat, že bych měl umřít. Tenhle týden 20 zpráv jsem asi dostal. Přečtu vám jedno ze středy. To, co děláš, nemá cenu. Dle mě máš hodně velké mezery v křesťanské víře a je smutné, že toto dokážete publikovat. Ale pak napsala, držím ti palce a ti pán ukáže cestu. Tak pozitivní. Říkal jsem si, tyjo, kolik z vás asi, kolik povolání, zaměstnání tohle má, jako, jo? Že třeba, nevím, jdete do skladu, rovnat krabice a možná si neprobudíte každý den a říkáte, měl bys radši umřít. Jsi nejhorší člověk, který ho znám. Jo? Být bezúhony neznamená být dokonalý. A možná přemýšlíte dvakrát, než přijdete k nějakému vedoucímu, ať už v církvi nebo kdekoliv jinde, máte pro ně nějakou kritiku. Jestli to stojí za tomu to říct. Jestli to je opravdová kritika. Protože věřte mi, že vedoucí, kdo něco dělá, co za něco stojí, bude kritizován vším možným. Jestli nechceš být kritizován, tak nic nedělej, do ničeho nikým nebuď, do ničeho neinvestuj. Bezúhony znamená bez závažného obvinění, který porušilo reputaci toho společenství nebo evangelia. Další, co má být? A přemýšlej o sobě. Přemýšlej o sobě. Samolibý. Neměl by to dělat proto, aby ostatní viděli, jak úžasný je on. Neměl by to dělat proto, aby ostatní viděli, jak úžasný je on. A tak to někteří mají. Možná chceme pozici autority, chceme výst, máme rádi kontrolu, máme rádi moc nad lidmi a máme rádi, když nás ostatní v téhle pozici vidí, že já jsem ten vedoucí. A s těmihle lidmi, co tohle strašně jsou samolibí, co dělají věci pro sebe a co hlavně to dělají, aby ostatní viděli, že oni mají moc, s těmi je nejhorší pracovat, když tu pozici nemají. Když něco nevedou. Když to nevedou oni, tak se toho nebudou účastnit. Myslí si, že se jim děje křivda, že oni nejsou ti vedoucí, oni si zaslouží být vedoucí. Ale to není jejich ego. Tohle samé slovo, to samolibí, je použito v 2. Petrovi. To slovo je použito pro lidi, kteří pohrdají autoritou, když ji sami nemají. Nevedu ostatní, protože mám rád ostatní, ale protože mám rád sám sebe. A tohle pro vedoucí je neustálý boj. Proč to vlastně dělám? Je to proto, že mám rád sám sebe? Protože chci, aby lidi viděli, jak úžasný jsem já?
A já si musím bojovat stejně tak. A podle mě pokaždé někdo, když někdo mluví před lidma, tak s tím do nějaké míry bojuje. Já se modlím každý ráno za tohle. Bože, dej mi lásku k lidem, ke kterým mluvím, aby to bylo jedna z primárních věcí, proč to dělám. Protože znám své srdce, já chci, aby mě lidi měli rádi, aby mě přijmuli. Ne samolibí. Další, co ten text říká, je, že by neměl být popudlivý. To znamená, nikdy by neměl mít blízko ke hněvu. U takového člověka nevíte nikdy, kdy se naštve, že jo? Možná někteří znáte takového člověka. Většinou k tomu moc nepotřebuje. Vedoucí naopak má mít dlouhý doutnák. Znáte takový ty kreslený filmy, kde vždycky ten vlk pustí ten dynamit, ten doutnák běží, vždycky to je krátký, většinou vybuchne i ten vlk. Vedoucí by měl mít dlouhý doutnák. Někdo ho zapálí a má to hodně, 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 hodně dlouho hořet, než vybuchne. Nepopudlivý. Ne každá blbost do naštve. Má dávat lidem stejnou milost, kterou dostal on sám. Mít milosrdenství s lidma. Dávat milost. Mír, ne hněv. Další věc. Pijan. Jak to říkal Holzmann, můj táta byl ladič pijan. A spíš pijan než ladič. Pijan. To znamená závislý na alkoholu, že opilec. To znamená, že by starší nemohl pít víno. Já znám náš jeden sbor, který máme rádi, který nás podporuje, měl dlouhodobý pravidlo, už ho nemají, ale měl několik let pravidlo, že když se staneš starším, tak nemůžeš pít alkohol. Jo, nebylo to pravidlo pro členy církve, ale bylo to specifické pravidlo pro vedoucí a pro starší, pro to vedení. Jestli se staneš starším, tak máš v té době, když jsi zvolený do toho úřadu, tak nemůžeš pít žádný alkohol. Jo, ten text neznamená, že nemůžeš pít alkohol, ale oni to měli ze všech možných důvodů, ne kvůli tomuhle textu. Už to nemají. Závislí na alkoholu. Neznamená, že nemůžeš pít víno, znamená to, že nejsi opilec, že píšeš kázání v 9 ráno v kavárně, ne v hospodě. Ne pijan, závislý na alkoholu. Další, rváč. Že jo, rváč tady v tom smyslu znamená šikanovat. Je to někdo, kdo vyhledává slabší lidi a používá svoji moc proti nim. A víte, proč to Pavel říká tady tohle Timoteovi? Protože on ví moc dobře, jaký přesně chlapi vyhledávají pozici autority. Jaký přesně chlapi chcou být v pozici moci. Přesně tihle. Vedoucí pozice často přitahují tenhle typ lidí. To chcou používat svoji moc nad slabšíma lidma. Další věc. Zištný, neměl by být zištný. Co to znamená? Nedělá to pro peníze. No, to neznamená, že to nemůže dělat pro peníze, znamená to, že peníze nejsou jeho hlavní motivací, proč to dělá. To slovo se používá v Novém zákoně pro lidi, kteří berou dalším lidem, i když už mají sami hodně. A tohle byly negativa, který Pavel zmínil. A je očividný proč. Vedoucí pozice, jak jsem říkal, bude přitovat vždycky typ lidí, kteří chtějí mít pozici moci, kteří chtějí ventilovat svůj hněv nad lidmi, kterým to nemůžou vrátit zpět, kteří chcou využívat ostatní lidi a pak z toho možná vytřískat nějaký prachy. A co je nejhorší, je, když si tam církve tyhle lidi dosadí jen protože jsou talentovaní, jen protože jsou obdarovaní, jen protože mají velkou firmu, tak vypadají jako skvělí vedoucí. Charakter před obdarováním. A teďka řekne pozitivně, co by ten starší měl mít. Nebo dospělý křesťan, jo? Jdem na to. To je verš 8. Ale takovýhle měl být. A on začíná pohostinný. Verš 8, pohostinný. Jo, to neznamená, že musíš vidět, jak se peče buchta nebo crème brûlée. On mít dar pohostinnosti. Znamená to, že je schopen otevřít svůj dům pro další lidi. My v neděli děláme open house, kde lidi můžou přijít na návštěvu k lidem, střídáme se každý týden. První nevím kolik, rok, dva jsme to dělali jenom u nás v podstatě. A já nemám dar pohostinnosti. Je něco špatně, poslouchej, něco špatně, když k vedoucímu nikdo nemůže. Když stojí stranou společenství, když nikdo neví, jak to u něj doma vypadá, když všichni ho vidí jenom v neděli na bohoslužbě, ale pak ho přes týden nikdo nikdy nevidí. Do hospody nikdy nezajde na pivo s lidma.
Na návštěvu nikoho si nikdy nepozve. Možná je to proto, protože se stydí za to, co má doma. A možná by ho to diskvalifikovalo z toho, co má dělat veřejně. Když je oddělený od lidí, za kterýma žije. To je ta pointa. Má vítat lidi. Když je vaše celý týden práce s lidmi, nebo o tom, co lidem řeknete, nebo co lidi po vás chcou, tak není to, to není lehká práce. No, to není lehká práce. Občas se říkám taky, že bych radši sekal dřevo, že dřevo nepíše e-maily, dřevo si nestěžuje, do dřeva prostě seknete sekerou a je to, to hotový. A pak jdete dom. No, práce kazda nebo vedoucího, já ve 2 ráno přemýšlím často o věcech v církvi. No, to je prostě něco, co máte v sobě a je jednoduchý, možná po nějaké době být vyčerpaný, ale to nedává právo být oddělený od lidí. Další věc, má být pohostinný. Další věc, co říká, milující dobro. Milující dobro. Taková revoluční myšlenka má ve skutečnosti mít rád, co dělá. Má ve skutečnosti mít rád to, co dělá. To, o čem křesťanství, já znám vedoucí, kteří se nikdy o křesťanství, o Bohu nebaví mimo nějaký program. V hospodě je to vždycky něčem jiným, na hotelu, když s nima jsem, na konferencích, tak se nikdy nebaví o Bohu, nebo protože mají to pokrk. Moc se to ve skutečnosti ani nezajímá. Ale když je program, tak když přepne. Má mít ve skutečnosti rád to, co dělá, to, o čem křesťanství je. Máš rád to, co děláš. Máš rád lidi, kterým sloužíš. Taková očividná věc často není očividná. A možná z vedoucí pozice se stane práce. Další věc. Rozvážný má být. Rozvážný. Nejedná ukvapeně. Rozmyslíš se, než něco uděláš. To slovo taky znamená sebekontrola. Rozvážnost taky znamená sebekontrola. Dokáže kontrolovat sám sebe, neudělá hnedka každou blbost, která ho napadne. Má být spravedlivý. To neznamená znovu dokonalý. To znamená, že prostě žije podle toho, čemu věří. Podle toho, co sám učí. On není pokrytec. Není, jak říkáme, nedělní věřící, který má křesťanství, je pro něj věc neděle. Pak to vypne na týden. Má být zbožný, to je podobný. Uvádí víru do praxe. Není jenom mluvka, neříká jenom věci na hlas a pak prostě žije nějak jinak, ale má být zbožný. Ve skutečnosti se neříká jenom všem lidem, že se mají modlit, ale sám se nemodlí. Neříká jenom všem lidem, že mají číst Bibli, ale sám Bibli nečte. Neříká jenom lidem, že mají mít rádi další lidi, ale ve skutečnosti on rád lidi nemá. Neříká jenom lidem, aby se scházeli ve skupince, ale sám na skupinku kašle. Má být zbožný, má uvádět to, co říká, do praxe. Má být ukázněný. Jo, něco podobně jako rozvážný, sebekontrola, nestrhne každý nový proud. A tenhle text by měl mít za cíl nechtěj být vedoucí. Chtěj dospět, vedoucí je těžká pozice, zvlášť v církvi. Další věc, poslední věc. Musí se pevně držet spolehlivého slova. Musí se pevně držet spolehlivého slova. Pevně se drží Bible. Což znamená, je sám veden. Je sám pod něčí autoritou. Jenom protože je někdo dobrý chlap, tak to ještě neznamená, že by měl někoho vést. A z mé zkušenosti církve dělají většinou 2 hlavní chyby, co se týče vedoucích. 2 hlavní chyby, co se týče vedoucích. První je tahle. Dávají do vedoucích pozic talentovaný lidi, kteří jsou hrozní chlapi. A nikoho by vést nikdy neměli. Jenom protože mají hodně peněz, jenom protože mají dobrý postavení venku, jenom protože mají firmu, kterou vybudovali a mají biznis, tak vypadá jako úspěšní, tak vypadá, že něčemu rozumí, tak vypadá, že umí něco vést. Ale charakter nemají pro to, aby někoho vedli. Jen protože umí mluvit, jen protože když někdo křičí, když zakřičí, tak je ostatní poslouchají. Nebo se jich lidi bojí. Tak to ještě neznamená, že měli být vedoucí v církvi. To je první chyba. Talent, nebo skutečný úspěch mimo,
určí pozici v církvi. A tak to nemá být. Pavel říká, najdi lidi, kteří mají hodně dobrý stánek ve městě. Ty to určitě udělali, ty budou víc církev jako biznis, jako firmu, ty to určitě umějí. Ne, najdi dobrý chlapy. Ale další error, další chyba je tahle. Nevím, jestli dokonce možná častější v Česku. Církev a vedení je plná hodných kluků, kteří neumí vůbec nic. Bibli tak čtou, moc si nerozumí, říkají si věci jako stejně, na tyhle věci tady máme kazatele, ten je za to placený. Na většinu otázek víry, trochu složitějších, nemají představu, jak by odpověděli. Lidi vedou tak, že říkají dobrý rady, tak budu se za tebe modlit a berou to jako své pastorační splnění povinnosti. On říká, ne, vedoucí má být dobrý chlap, ano, ale vedoucí musí rozumět Bibli a být schopný s ní zacházet. To znamená, to slovo má se pevně držet spolehlivého slova, aby byl schopen jak povzbuzovat ve zdravém učení, tak usvědčovat odpůrce. Má to být jeho nástroj. Nevím, kolik z vás tady má nějaký povolání, kde pracujete rukama. Jo? Moc ne. Na klávesnici někteří. Pár tady máme. Když s něčím pracujete a pracujete s tím dlouho, tak dobře znáte to, co držíte v ruce, že jo? Když pracujete se dřevem a pracujete, já nevím, jak se ty nástroje jmenují, ale taky s tím máme pracuju. A já? S pilou, nevím, jo? Prostě. Tak znáte ten nástroj. Víte, co od něj čekávat, víte, co dovede, můžete ostatním říct, jak s ním zacházet, aby se nezabili. Tohle má být pro vedoucího písmo. Pevně se držet slova, aby s ním uměl zacházet. Pozbuzovat v církvi, to slovo pozbuzení má v sobě jak pozitivní pozbuzení, tak napomenutí, a usvědčování odpůrců. Nástroj. Nejenom, že se tak jednou udělá za čas zamyšlení, nejenom, že má na Bibli pěkný obal s křesťanskou nálepkou. Držet se tak, aby mohl jak vyučovat církev, tak i bránit. Bible říká na jiných místech, starší má být schopen vyučovat. To neznamená nutně, že musí umět kázat neděli, ale že chápe svoji roli primárně jako vedení ostatních skrze písmo. Ne skrze svou vlastní autoritu, ale skrze autoritu, kterou on sám má nad sebou. Takže vyučuje lidi v oblastech života, o kterých Bible mluví. A brání církev před lidmi, kteří Bibli překrucují. A to je jeho autorita. Vedoucí nemá jinou autoritu, než ta, která jde z písma. Nemá autoritu vám říct, jaký přesně povolání máte mít, koho si přesně vzít, může vám dát radu, ale nemá autoritu, já nemám autoritu nad vaším životem. Ani nebudu zneužívat, já nevím přesně, co máte všechno dělat a nebudu vám nikdy říkat, co máte přesně dělat za povolání, kde máte přesně bydlet. Já vás můžu pozbudit, můžu vám dát nějakou moudrost, můžem spolu otevřít písmo a podívat se, co říká třeba o tom problému, který máte. To je naše autorita, to je, jak vedeme skrze ní. Ne skrze přesně to, jak bych chtěl, aby tvůj život měl vypadat. To je role vedoucí celkově Bibli. Vést bor, pozbuzovat, usvědčovat odpůrce, kázat, Bible říká vhod i nevhod. Říkat lidem to, co říká Bible, ať už to všem líbí a já sám společně, nebo se to nikomu nelíbí. Ale přesto je to třeba říct. Jakub, v Jakubu se píše další, poslední věc, navštěvovat nemocné a modlit se za ně. Je role staršího. A jako otázka, proč? Proč tohle tady máme, proč jsme se raději dneska nebavili o jak se modlit, nebo nějaká taková možná pro vás taková praktičnější věc. Proč tady máme? Proč tohle církev potřebuje? Proč Pavel zanechal Tita na Krétě? Že kdybych já zůstal na Krétě, tak bych chtěl spíš na pláž. On, aby ustanovil v jednotlivých městech starších, to je proč tady jsi? Nepotlačuje to tu její organickou stránku církve, že má takovou velkou strukturu, kde jsou prostě lidi a spolu žijí život. Pavel to říká z nějakého důvodu. Že ho vidí to jako klíčový pro všechny společenství, které tam jsou. A je to proto, protože nežijeme v neutrálním světě, kde nemáme nepřátelé, kde nejsou venku lži, kde se nám nepřítel nesnaží namluvit každý den nějakou lež, které máme věřit, pro co máme žít, co máme budovat, čemu máme dávat sami sebe nebo svou energii, svoje peníze, svůj čas. Verš 10.
Já to přečtu dokonce, jo? Verš 10 až 16, pár veršů. Neboť, to říká, proč mají být ve městech vedoucí, proč má mít církev strukturu, neboť je mnoho nepodajných a prázdných mluvků a svůdců, obzvláště těch ze Židů. No, to není etnika, to je jiné náboženství, doslova, které venku říkají, trochu to změňte to, čemu věříte. Neboť je mnoho nepodajných, prázdných mluvků, falešných učitelů, svůdců. A verš 11, to se mi líbí, protože zvlášť v dnešní době korektnosti a politické korektnosti. Těm je třeba zacpávat ústa. Neboť rozvracejí celé rodiny, když pro hanebný zisk učí, co by neměli. A korektnost pokračuje. Jeden z nich, jejich vlastních prorok, řekl, Kréťané byli vždycky lháři, zlá věř a líná břicha. A Pavel říká, toto svědectví je pravdivé. To byl prorok. Epimedes 6 století zpátky a pořád to platí, říká Pavel. Toto svědectví je pravdivé. Z tohoto důvodu, poslouchej, toto z tohoto důvodu je přísně kárej, aby byli zdraví ve víře. O to jde, že jo? Zdraví ve víře. A nedbali na židovské báje a příkazy lidí, kteří se odvracejí od pravdy, čistým je vše čisté, avšak poskvrněným a nevěřícím nic není čisté, ale je poskvrněná jak jejich mysl, tak svědomí. Vyznávají, že znají Boha, tváří se nábožensky, tváří se spirituálně, mají proroctví, mají sny. Vyznávají, že znají Boha, ale svými skutky ho zapírají. Ale svými skutky ho zapírají. Jsou ohavní a neposlušní a nespůsobili jakémukoliv dobrému skutku. To je ten důvod. To je ten důvod. Neboť je mnoho nepodajných a prázdných mluvků a svůdců. Vedoucí jsou dáni církvi, aby církev rostla, aby církev byla zdravá. To je ten princip. Abychom my jako jednotlivci co nejlíp fungovali. Vedoucí církve nejsou daní, aby církev byla o vedoucích. Proto se tak dbá na to, jací ti vedoucí vlastně mají být. Ne ti, co chtějí udělat církev o sobě, ale ti, co chtějí udělat církev o Kristu a ostatní k němu vést. Protože Kristus je pointa našeho vedení. Kristus je pointa našeho kázání, on je pointa našeho učednictví, on je pointa naší evangelizace, on je ten, komu zpíváme naše písničky, on je ten, kterého bráníme, jeho slovo pevně držíme, k němu se budeme hlásit, jeho nikdy nezapřeme, do něho lidi rostou, on je hlava našeho organismu a naší organizace. Pro něho náš život je, nejen v neděli, ale taky v pondělí, v úterý a ve středu a další dny. On říká, a ty tam měj vedoucí, dobrý chlapi, kteří rozumějí Bibli, který tohle udrží na prvním místě. Protože my jako lidi věříme z každé možné blbosti. Že život je o penězích, že život je o kariéře, že život je o tom, aby měl dobrou dovolenou, že život je, abych si ušetřil na důchod, abych si odpočinul. A ty tam měj chlapi, kteří udrží Krista na prvním místě. A ti v prvé řadě musí mít Krista ve svém životě na prvním místě. Si chcou vést další někam, protože nevedou lidi k sobě, ale k němu. A venku je plno nepodajných prázdných mluvků, kteří se nám snaží namluvit. Tvůj život by měl být o něčem jiným. Tvůj život by měl být o někom jiným. Máš být jiný. Vírou máš stejně jako berličku pro život. Vykašli se na to. Všimni si, jak razantně mluví znova. Dneska, v dnešní době korektnosti, falešné tolerance, bychom to asi říct nemohli. Těm je třeba zacpat ústa. Dneska řekne, že někdo nemá pravdu a už moc kritizuješ, postrádáš empatii, usvědčovat odpůrce, pozbuzovat církev, ale taky přísně kárat. Všichni nemají pravdu. Všichni nemají pravdu. Nezáleží jenom na úhlu pohledu. Bible na jiném místě o církvi říká, že sloup a opora pravdy. No ne, protože by církev byla úžasná sama o sobě, ale protože drží něco úžasného. Zprávu o tom udeje Bůh. Proto i má svou strukturu, aby to tak skutečně bylo. Aby to, co má být hlavní, hlavním zůstalo.
Protože my nakonec nechceme vytvářet nějaký falešný společenství, kde budeme vyznávat Boha, v neděli se tady pozbudíme, poklapeme si po ramenu, jsme dobří křesťani, da. Ale ve skutečnosti nerozumíme tomu, čemu věříme a nežijeme podle toho. A necháme se zlákat každým porivem větru a učením, co je venku. Bůh dává církev. Bůh dává církev. Společenství, který není o vedoucích, ale má vedoucí, je o společném růstu do Krista. K tomu si navzájem pomáháme. To je tady, proč tady vedoucí jsou. Vedoucí skrze svůj úřad k tomuhle vedou a všichni ostatní skrze své obdarování k tomuhle vedou. Bible doslova říká, že církev je organismus jako tělo, kde jeden je ruka a jeden je oko. Nejsou stejní, ale mají svoje místo a mají svůj význam. A to, jak by měl vypadat vedoucí, to, co jsme přečetli dneska, může sloužit pro nás, pro všechny, jako inspirace k tomu, v čem přesně růst. Aby jsme to hlavní udrželi hlavní. A poslouchej, my nejsme dokonalí, vedoucí taky nejsou dokonalí. Chybujeme, někdy se musíme omluvit. Nejsme bez chyby. A církev není o tom být bez chyby, že jo? Církev není o tom být bez chyby, ale následovat někoho, kdo bez chyby je. A role vedoucích a církve je právě tohle, znovu to řeknu. Aby Ježíš Kristus byl ve středu našeho úsilí, protože ten nám nejen dává motivaci, cíl, v koho máme růst, ale Ježíš Kristus na druhou stranu dává milost a odpuštění, protože takový nejsme a často chybujeme. On dává oboje. Proto církev je jiný zvíře, není jenom organismus, není jenom organizace, to je Ježíš Kristus je taky taková divná věc, která dává takový máš být a tady má, a zároveň milost, že takový nejseš. A ta milost nás pak pohání být takový jako on. Milovat toho, kdo nás tak miluje. On je nakonec náš hlavní vedoucí, náš pán. Jemu patří náš život, ne kazateli nebo vedoucímu. On je náš největší pastýř, o něm to je. Poslední text, který přešel, je tenhle. 1. Petrova 5, 1 až 7. Tam Petr, apoštol, co chodil s Ježíšem, vybízí starší vedoucí církve následujícímu. On říká, starší mezi vámi vybízím, já spolu starší a svědek Kristových utrpení a také účastník budoucí slávy, která bude zjevena. Paste Boží stádo, které je u vás. Dohlížejte na ně, ne z donucení, ale dobrovolně podle Boha. Ne z nízké zištnosti, ale ochotně. Slouchej, ne jako páni nad svým podílem, ale jako ti, kteří se svému stádu stávají vzorem. A když se ukáže nejvyšší pastýř, dostanete nevadnoucí věnec slávy. A když se ukáže nejvyšší pastýř, vy nejste nejvyšší pastýř. Stejně se i vy mladší podřiďte starším a všichni se oblečte v pokoru jeden vůči druhému. Neboť Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Vedoucí, nebo být vedoucím není věc pozice. Vedoucím, být vedoucím je forma služby ostatním. Pokořte se tedy všichni pod mocnou Boží ruku, aby vás povýšil v příhodný čas. A všechnu svou starost uvrhněte na něho, neboť mu na vás záleží. A proto dává strukturu. To je hlavní pointa. Církev má svou strukturu. Tak, abychom v pokoře každý k druhým využívali jak svoje povolání a místo, tak své obdarování pro dobro ostatních a jejich růst v Krista. Církev má svou strukturu, tak abychom v pokoře každý k dalším využívali své povolání a obdarování k jejich dobru a pro jejich růst v Krista. To je ten důvod, to je ten princip, to je proč spolu jsme, to je proč vás pozbuzujeme, abyste něco dělali a ostatním sloužili, protože to není jak dobrý pro vás, je to dobrý pro vás, ale to dobrý pro nás. Protože ty máš obdarování, které já nemám. Skrze tebe můžu znát Boha víc než jen skrze sama sebe. A proto jako církev tvoříme organismus, který je organizovaný tímhle způsobem, protože jde za jednou hlavou a jedním Bohem. Takže díky za ten text, který jsme dneska mohli studovat a jít v něm do hloubky. A prosím, aby jsme dneska zažili tu milost toho, že nejsme sami. Thank you.
To nejsem jenom já a moje víra, ale že jsme společenství. Že jsme společenství, který dávají závazek žít jeden pro druhého jako rodina, jako služebníci, jako studenti, jako misionáři, všechno tohle, co se říkáme. To je náš závazek vůči dalším. A já tě prosím, abys nám dal pochopit moudrosti, co to znamená pro nás osobně. Co to může znamenat pro jednotlivce, kteří dneska poslouchali, jak využít svoje obdarování, aby pozbudili, pomohli dalším lidem. Aby vedoucí viděli, jak dobře mají výst, po případě dělat pokání z něčeho, co udělali špatně. Aby nakonec jsme byli zdravá církev, ne v tom způsobu spišná, že jsme strašně úspěšní a tady tohle, ale že jsme zdraví, protože ty jsi na prvním místě u nás. Amen.